Představte si hlubiny oceánu, kde se obří vorvani ponořují do klidného spánku. Tito fascinující tvorové často odpočívají ve vertikální poloze, nehybně zavěšeni ve vodním sloupci. Tato jedinečná spánková poloha jim umožňuje rychle se vynořit k nadechnutí, což je pro ně životně důležité. Na rozdíl od lidí velryby spí tak, že odpočívají pouze jednu polovinu mozku, zatímco druhá zůstává aktivní. Tento způsob spánku, známý jako unihemisférický spánek s pomalými vlnami, jim umožňuje být neustále ve střehu před predátory a zároveň kontrolovat potřebu dýchání. Pozorování vorvaňů ukázala, že spí v krátkých intervalech, často jen 10 až 15 minut, během nichž zůstávají nehybní a nedýchají. Tato krátká období spánku tvoří přibližně 7% jejich celkového času. Tento jedinečný spánkový režim je dalším důkazem neuvěřitelné adaptability velryb k životu v oceánu. Dej odběr a objevuj s námi další fascinující tajemství světa kolem nás.